jak vám jako uvíc dnešní palubní desku? Dobrý den, vítám vás u dalšího vlogu. Tentokrát je to vlog číslo kolik? 8, 9, 10. Už ani nevím. Každopádně stavili jsme naši oblíbený benzínce, jdeme stát něco dobrého k jídlu, pití a možná začneme i s vínem. Ve vašem zájemu. To je chutné. Tomuhle se říká triple treat, a.k.a. 3x mléčná sračka, featuring hot dog. Yeah, bitch. OK, jo, máme tady Kinder Maxi King, Kinder Mléčný řez a Kinder Pingy, jo. Jo, takže ve zkratce, od 9 jsme na cestě do Košic. 6 máme bejt, 7 jdeme do klubu, přijde za náma Zájo a Dali se podívat. Kdyby si se ho koukal na tebe nebo do té kamery spíš. Můžu spíš na mě asi. Já se raději koukám za tebe. Vůbec ho neposlouchejte. Zítra jdem do Lučence. Vy máte dobrý, nemáte nic. Víde přátelé, drž hubu, ne. Máš místo pod nohama? Jo, počkej, do kontejneru. Jo. Máš, ty fakt nedáš, kde není. Balovaný vták. A on hodně trpěl, protože trpěl. Já už si pěkujte. Je tam žádný zvuk, že jo? Kdo? Kde budeš zvuk? Díky. Tak na něco. Na něco, hodně. Hodně budeš někde. Jo. Hodně budíš. A co? Jedem na to. Campfire, Kajar, všude budeš hodně někde, daleko. Radku.
máš? Rockstar, kamikát, lokárlist. Vypadni s ním někam.